Tak já vás chci přivítat u dalšího článku a dalšího týdne, který máme úspěšně za sebou. Je to 26. týden. A tenhle týden byl plný samých lékařských prohlídek a vyšetření. A bohužel mě v dalších týdnech čekají ještě další a další. První takový vyšetření byl ultrazvuk. Hlavně byla to kontrola díky tomu hematomu, který jsem měla, a kontrola placenty. Paní doktorka říká, že placenta už je o něco výš, takže je zpátky na zadní stěně, už trošku nahoře. Což je takový dobrý znamení, tak snad nám půjde nahoru ještě víc. Hematom paní doktorka neviděla, protože by měl být v místě, kde mělo miminko hlavičku. Takže buď nebyl vidět, anebo se už úplně vstřebal, což říkala, že by bylo pravděpodobnější, což mě aspoň teda těší, že už ten hematom by tam nemusel být. Miminko bylo na ultrazvuku už docela veliký, až mi to překvapilo. Už se tam nevejde celý na tu obrazovku, ale jenom po částech. Podle toho ultrazvuku se tam má skvěle. Váží už nějakých 950 gramů, což říkala, že je trošku větší, než by mělo být, ale tak uvidíme. Doufám, že to teda nebude nějaký velký obřík, protože teda to nevím, jak bych jsem porodila, ale uvidíme. Takže miminko je v pořádku, hezky mi zamávalo. Další, co mě v tomhle týdnu čekalo, byl test na cukrovku. Tak ten uvidíme, jak dopadne, ale vlastně při prvním odběru ráno před vypitím té tekutiny dopadly krvní testy dobře, takže jsem to mohla vypít. Bylo to teda strašně sladký a po tom vypití jsem teda měla pocit, že se miminko hodlá vykopat z toho bříška, protože teda dost tam řádilo. Ale jinak jsem to teda zvládla. Po tom dvouhodinovém hladovění jsem si teda dopřála chlebičky a dobrou kávičku, abych se teda nějak odměnila. No a další návštěva lékaře byla teda poradna, kam teda přišly výsledky té srážlivosti, kterou mi minule brali. Takže výsledek byl nějaký výsledek byl lejdická mutace. Jsem teda heterozygotní mutant, což paní doktorka říká, že není teda nijak strašné, že bych neměla brát, podle jejího názoru bych neměla vlastně brát žádný medikamenty na tu srážlivost, ale pro jistotu mě radši pošle do trombocentra, kam jsem teda už objednaná. Tam si mě vezme nějaký odborník a celou situaci mi vysvětlí a po případě to, co doporučí, tak paní doktorka říkala, že se tím budeme řídit. Ale myslí si, že to bude v pořádku, že to není nic strašného. Takže uvidíme. Ta kontrola v poradně teda ukázala i to, že se mi teda zkracuje čípek, což teda se paní doktorce moc nelíbilo, takže mi zvýšila dávku hřčíku, takže už ho mám pít dvakrát denně aspoň, a předepsala mi nějaký vaginální čípky s hormony. Ten čípek se
zkracuje a docela často mi bolí podbříšek i tvrdé bříško, tak na základě toho se teda rozhodla pro takovou léčbu a doporučila kontrolu tedy za 14 dní, že uvidíme v případě nějakých komplikací, určitě mám přijít dřív, a tak doufám, že to nebude nic strašného a že se ten čípek umoudří a už konečně v tom těhotenství budu mít klid. Co dalšího? Dál bych se teda chtěla s váma rozloučit. Myslím, že na tenhle týden těch informací bylo docela dost. Já se teda z toho taky trošku musím zpamatovat. Čekají mě teda ještě další vyšetření, ale tak snad už to všechno dopadne dobře a budu se moc už konečně těšit a konečně se dostat k řešení té výbavičky a dokupovat všechno, co nám teda chybí. Takže já vám přeju pohodový týden a mějte se zase příště.